Hudebníci, znám to alespoň podle mužů u nás v kapele jsou velmi senzitivní a přecitlivělí lidé, když mají vyřešit nějaký problém, který je pro ně bolestný nebo vážný, musí se našlapovat opatrně, aby člověk neublížil. Jak to s tou psychikou ovšem mají mladé? atraktivní a úspěšné hudebnice neboli umělkyně, má možnost se zeptat právě teď, protože mým hostem je okouzlující Terezie Kovalová. Ahoj, Terezie. Ahoj, děkuji ti za pozvání. Proč vlastně já jsem měl několik tvých rozhovorů. Jo? co mě zajímá, proč vlastně tak otevřeně se zabýváš před lidmi svým psychickým stavem. Jo? Přiznáváš, že jsi neurodivergentní osoba, patříš mezi lidi tak nějak, abych použil tvoje slova, s tak nějak jinak nadrátovaným mozkem, jo? kam patří autisté, ADHD a tak dále. Je to nějaká forma terapie, to sdílení s veřejností? Myslím si, že to v určitém smyslu terapie asi bude. Přiznám se, že pro mě v prvé řadě to znamená, jak bych řekla, rozšíření toho veřejného prostoru typem informací, které jsem do té doby moc často nevnímala. Speciálně od lidí, kteří jsou mi nějak Podobní, řekněme, jak bys to nazval, umělci, mm -hmm. hudebníky. A na co jsem narážela pravidelně za ty roky samozřejmě, i třeba ve spojení s klubem 27, je, že právě umělci jsou daleko citlivější a jsou daleko náchylnější na to, aby jejich život dopadl neúplně ideálním stavem, co to znamená? Aby si nezabili? <laughs> aby se nezabili, aby ne... Aby si nějak ne... ne, ne, ne neubližovali, mhm. no, aby netrávili život v toxických vztazích, aby netrávili toxický vztah sami se sebou tím, že upřednostňují substance místo mezilidského kontaktu nějakého normálního. <laughs> Mluvíš o mně? Já, já toxi... <laughs> o nás všech, teda. <laughs> já jsem, teďka teda ne, mám, mám se krásně, ale toxický vztah to bylo mm. a toxický já sám sobě, mm -hmm. to, bylo, to byl můj běžný denní chleba, dokud mm -hmm. mě nevysvobodila andělská bytost, jo. Takže, takhle to, takže to chápu, rozumím hmm. tomu. Takže spíše je to vzdělávání veřejnosti než nějaká sebeterapie tím, že prostě to řekneš. Jo? E, jako ten aspekt sebeterapie tam asi někde bude. A pro mě je to spíš právě to spojené s tou divergencí, že ve chvíli, kdy mně se něco děje v životě a dostanu to plnohodnotně zažito nějakým způsobem. Uh, spíš se potom divím, že se o tom nemluví veřejně a jak je možné, že to lidi neví a že se o tom nebaví. Deď, uh... Máme, těch, máme tenhle ten systém problémů, má fakt velké množství lidí, to číslo stále stoupá. Ty čísla, speciálně u dospívající generace, jsou momentálně absolutně příšerná. Stoupají sebevraždy, užívání antidepresiv. Takže myslím si, že je to adresování toho, že se reálně vůbec něco děje. A že by bylo fajn s tím něco dělat a podívat se tomu do očí, protože ve finále je to jenom o tom se začít dívat sám na sebe, kde já, kde já ty věci dělám, odkud je dělám, proč je vůbec dělám. A že se to vlastně u nás moc nenosí. No? To je pravda, že k sebevraždě musíš mít jako odvahu. Jo. No to, to, je... to, to, není, to není jen tak, že někdo má deprese a řekne, tak já se zabiju. To, jako to už, už musí být silnej, silný nutkání to udělat. Jo? To není jen tak. A jak se to u tebe v, v denním životě ta porucha jako projevuje? Co musíš překonávat? Musíš brát léky, mm -hmm. aby si zvládla náročný program, který v elektní představení, tamhle na výstavišti máš svoje koncerty, fotíš, vyučuješ, děláš mm -hmm. doktorát. Mm -hmm. Je to tak. No... Uh... Zajímavá otázka pro mě poslední dobou speciálně, protože um, taková zajímavá věc s tou neuro neurodivergencí je, že ve chvíli, kdy uh, vy jste ještě na škole, většinou to uh, je ve spojení se střední školou ještě, tak uh, vy máte daný systém, je ostatníma dané, jak bude váš život vypadat. Takže vy nejste vlastně konfrontovaní s tím, že musíte vytvářet nějaký systém, který vám umožňuje v rámci toho běžného lidského života fungovat. Uh, moje výhoda v nevýhodě byla roky, že jsem tím, že jsem fungovala v, ve spoustě projektech, tak můj. Každodenní režim poměrně dlouho utvářeli ostatní a já jsem se tím vlastně nemusela zabývat. Byla jsem od toho poměrně disociovaná, od toho, jak vlastně bych. Já v tom měla být a jak v tom vůbec se. To znamená, že cizí ti stanovali pravidla, ať už ve škole no nějakým projektu, a ty si prostě tím proplouvala a říkal hmm. jsi, OK, o to já se nemusím starat, tak, je to no. dáno. Produkce ve škole, prostě to bylo dané a nemusela jsem to řešit. No a ve chvíli, kdy přišel kovic, samozřejmě začalo se to celé hroutit, mě do toho nastoupilo ještě fantastické vyhoření, které jsem teprve objevovala, že se vůbec děje. Tě... V kolika letech nastoupilo tvoje vyhoření? Hmm. To, Někdy to, kolem 30 kg. A chci říct, že ti je víc než 30? Eh, ano, je mi víc než 30. Oh. To jsem potřeba slyšet dneska po ránu. Dobře, po ránu <laughs> taková ale pochvala, ale vlastně je to OK. Eh, no, eh, mě to trvalo třeba rok, než jsem si to vůbec uvědomila. A uh, uh, když jsem začala nějak napínat cíle na to, abych se začala věnovat víc sobě, teda víc svým tématům, svoji hudbě, začít upřednostňovat nějak sebe po těch letech, co jsem vlastně kopala za jiné týmy, tak uh, najednou z toho začalo vylézat, že mm, mám v tom vlastně chaos a že uh, úplně nevím, co s tím mám dělat a, Začala jsem s tím chodit na terapii, začala jsem chodit na asistovanou psychedelickou terapii. Takže jsi nešla k doktorovi, k psychiatrovi, jako šla, šla jsi na, chodila si na terapii k psychologům, mm -hmm. a třeba Ahocka. Jo, jo, já se s e, psychiatrem nemám úplně dobré zkušenosti. A, takže jsem šla spíš právě tou linkou člověka, který mě se mnou nějakým způsobem zarezonuje. Nenarazila si na doktora Cimického, tam teda jo. Ne, naštěstí ne. To by tě uvítal možná. To by mě určitě velice uvítal. Ne, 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 narazila jsem na paní a bylo to ještě v pubertě a vlastně to jako nedopadlo vůbec dobře s ohledem na to, co se tenkrát řešilo. Předepsala nějaký jako tvrdý prášky, jo, byl... Ne, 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 sdělila mým rodičům informace z našeho sezení, protože já jsem utekla z domu v té době. A měla jsem prostě fakt komunikační problém. Nevěděla jsem, jak mám vůbec ventilovat svoje vnitřní pochody. Hmm. Takže ten útěk byl pro mě takové jako řešení celého problému a na to konto jsem teda se dostala k psychiatričce a když jsem potom zpětně zjistila, že... Že zradila, jo. Že zradila, tak mi to porušilo moji důvěru na velmi dlouho a, no. a až s těma terapeutama se mi to nějak vrátilo, že jsem měla právě šanci vždycky narazit na někoho, kdo opravdu vyhovoval těm potřebám, které jsem v ten moment hmm. měla. A jak, je, jak, je ta, jak je ta druhá, si říkala, kontrolovaná terapie? Asistovaná psychedelická terapie. To, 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 v, to rámci, v naší republice je to uh, možnost relativně nová. Uh, jsou dvě varianty, jak to člověk může podstoupit. Ta první je v klinice Psion, což je... Uh, psychedelická klinika, která nabízí léčbu ketaminem právě, ale tam jsou určité parametry, jak se do toho člověk může dostat. Takže Vystupují vystupuješ ze svého těla, jo? ketamin. Od holem. Zvaný keťák. A to normálně, normálně, prostě si to dáš a se, samozřejmě ona tě kontroluje, mluví s tebou, aby si nezabloudila někam v uličkách pekla. Jo? jo. Jo, No, v tomhle v tom případě je důležitá nějaká vstupní, nějaký vstupní pohovor, nějaká vstupní terapie, kterou tam člověk musí podstoupit. Jsou tam taky nějaké, nějaké parametry, které musíš splnit, že máš požadavek od psychiatra předtím, musíš projít dvěma antidepresivama, které ti nefungují. A Aha, takže normálně to je takhle jako vlastně přísně. že dostáváš normálně to nějaký přísná. pilulky je to a ty říkáš, promiňte, na mě to nefunguje, nebo to nah zahraješ, mm -hmm. jako, mm -hmm. to někdo zahraje, říká, já tenkyťák chci, tak prostě, to nefunguje, promiňte, nezlobte se na mě, tady to mám dáno, dejte mi to. Uh, nevím, jako, jak moc oni to samozřejmě, uh, nebo samozřejmě to musí hlídat hodně, nevím samozřejmě, jestli se někomu povedlo to takhle jako prorazit. Ale uh, za mě je tam důležité to, že se vlastně poprvé dostaneš do toho řízeného prostředí uh, s tím setem settingem, s tím, že je tam příjemné prostředí, je tam člověk, který se zabývá tím, tady touhle s tou tématikou, je tam od toho, aby ti s tím pomohl. Hmm. A je to tím pádem diametrálně odlišný zážitek od... Uh, A jak to dlouho trvá? Ketamin, A myslím, to zůstaneš prášku nebo vypiješ to nebo... Uh, Ketamin by měl být nitrožilně si se Takže si zavedu nějakou kanilu a pustě ti tam přesně oddávkovaných pár tak, krásných. Tak. Mělo by to i asi podle, podle váhy. Já jsem teda tu, tu terapii po, podstupovala v zahraničí, takže u nás ji neznám. A právě až ve chvíli, kdy jsem to už měla za sebou a vrátila jsem se do republiky a začala jsem o tom mluvit, tak. Se mi začali uh, ozývat ty um, společnosti, které se tím tady zabývají sami od sebe, což bylo strašně, strašně hezké, Aha. že je to taková komunita, která drží pohromadě. Jo, A tam je třeba jako nějaký lékař, kdyby se něco stalo, nebo ano. a co může se něco stát. Co se ti může stát? Tak uh, závisí samozřejmě na tom, jaká látka to je, ale uh, součástí té vstupní prohlídky je i fyzická prohlídka, protože samozřejmě uh, lidé, kteří mají třeba a náchylnější srdce. Pře přeci jenom je to Vysoký tlak jako... Tak, tak, jo, přesně. Jo. Je potřeba myslet na to, že to není prostě magická pilulka, která je snadná. Většinou tenhle ten typ zážitků je intenzivní a většina z nás, pokud na to není ani jako správně připravená, se tomu vůbec otevřít, tak je to pro člověka vlastně strašně náročné se tomu jako poddat nějakým způsobem. A dovedu si představit, že pro uh, někoho, kdo řeší něco fakt hlubokého, že to může být vlastně poměrně nepříjemný zážitek. Aha. Můj první trip, když mi bylo třeba 20, uh, to bylo s LSD, tak uh, to byl vlastně jediný trip LSD, který jsem měla, hmm. a potom už do, do, těch, do té doby, než, se, než jsem se k tomu dostala v té, v, s tou terapií. Tak já jsem v té době žila v nějakém nastavení mysli, že jsem vlastně nemocný člověk, že mám za sebou hodně nemocí, že vlastně nikdy nebudu zdravá. A promítlo se to velmi do toho tripu. Já jsem prostě čtyři hodiny myslela, že umírám, že, že prostě mám infarkt a že prostě to je konec tady tohle z to. A až potom s dalšíma zážitkama jsem teda vypochopila, že to je spíš jenom prostě ten moment, kdy se ti to začne zhušťovat a ty bys měla v určitý moment prostě být schopný nechat ty věci prostě plynout. Ano. A nechat je být, no. Jsi to, jak jsi, jsi, řekla hezky. No já mám podobný zážitek, jedno, jeden, samozřejmě oba dva jsou, jeden je LSD, jeden je z 90, jeden je mikrotrip. Přišla jedna zajímavá osoba z zpěvačka a říkala, mám tady takový, takový mikrotrip a měl takový zrníčka, jako mák bílej. Říkám, no, klidně si to vem, já za hodinu budu muset jít. Jako, no a co, jako to je jedno. Tak jsem si to dal a ona odešla a nastalo peklo. Ježíši Kriste, to je jako, no. Nastalo, nastalo, peklo, jsem říkal, děkuji, kdy to skončí. Skončilo za to 9 hodin. za nějakých devět hodin. A stejně jsem pak šel do práce, do reklamní agentury a vlastně Ježí. jsem vůbec nevěděl, kam jdu. Jako, hmm. To bylo něco šíleného, takže chápu, že ta kontrola tam musí být. Mm -hmm. A jaký, jako, co se ti tady děje na tomhle tomu? To znamená, že máš nějaký zhuštěho se ti nepříjemné okamžiky, odkrýváš si svoje svoje tzv. layery, odkrýváš si svoje hlubší vrstvy psychiky, pod nimi se skrývá ta opravdová Terezie. Co, na co si přišla? Mm. Řekni mi to spíš konkrétně, než nějak zletní? Jasně. Um, no, tak uh... Na prvním místě bylo rozhodně zvědomění mojí společenské úzkosti. protože proto, mm -hmm. jsem prostě si nikdy vlastně nepojmenovala to, že... Společenská úzkost je strach z lidí, nebo z strach z lidím, strach lidí, Strach z a strach z, toho, že máš s někým navazovat nějaký jako kontakt. Uh, teď se mi to znova potvrdilo, protože jsem se znovu dostala do kontaktu s, s jedním promotérem z Berlína a on mi píše, že si vždycky mě působila tak jako odtažitě, taková jako ledová královna. Já mu říkám, no ale to je proto, že jsem tě neznala a neznala jsem ani sebe. A pro mě setkávání s novýma lidma ještě v settingu, kde je jako kolem hluk strašně lidí, prostě máš, nějak, máš pocit, že nějak musíš působit na ty ostatní. A nevíš vlastně, o čem se máš bavit, teď vlastně tě baví úplně jiné věci, než většinu lidí, to je ta neurodivergence, že by ses nejradši bavil o samurajských mečích a to něčeho nikomu moc nezajímá. samorajský meče, jo. Katana i <laughs> To je oblíbený téma lidí, kteří mají, v okolí se taky vyskytují, kteří mají rádi samuraje a tohle a Říkám, no, jak by to dopadlo, kdyby potkal ve středověku rytíř samuraje? A oni to přece jednoznačně samuraj by ho rozsekal, no, ale ono to není tak úplně ne, pravda. Jo? Není, protože, no. Protože spíš obrácený, ten byl přijak parní válec, že jo? No, to je rozhodně jako zajímavá. Co by mě zajímalo spíš je, kdyby se potkal rapír se, se samurajským mečem, protože to byla opět diametrálně odlišná technika od sebe a vlastně. Mě to Rapír, trpán. no ono vždycky záleží na tom, kdo ho drží a samozřejmě no, všichni známe postavu jménem D'Artagnan, že jo, tak ta parta a oni to nebyly nějaký rapírky jako, jako vlásek, hmm. to byly normální meče jo. těžký, jo a oni měli prostě dvě nebo tři figury nacvičený a mm -hmm. buď mu to vyšlo nebo ne, mm -hmm. že jo. Jako, a to samý ten samuraj měl přece taky pár úderů a mm -hmm. jako nebyl nějak mimořádně kreativní. Prostě to, co se naučil ve škole, to používal. Týk, Jeho čemu dalo něco a tam to skončilo. No jasně. No, no. no a ten, ten samozřejmě, já to znám jenom z filmu, zdá se mi, že Katana teda sekala, že jo, mm -hmm. a ten rapír jako No? Byl spíš na to bodání. Právě proto by to bylo zajímavé za mě. To bylo ne? zajímavé, no ale um, asi se to dá v dnešní době AI nasimulovat. Že? No, to je pravda. Vidíš, to bych měla, měla vyzkoušet vcílit domů. V pátky k sezení. Ano, tak moje sociální úzkost to byla první věc, takže a musím říct, že se mi to jako rapidně začalo zlepšovat od té doby. Že to vnímám v sobě tu otevřenost daleko lepší vůči ostatním lidem. Jasně. Druhá věc, která byla pro mě dost zásadní, je práce s posttraumatickým stresovým syndromem z chronické bolesti. Ty máš chronické bolesti? Už třeba nějakých jako 14-15 let. Z čeho? Já mám srůst na páteři. Je to vlastně stejná rodinka onemocnění, jako je třeba Bechtěrev. Mm -hmm. Musela jsem nosit i korzet při dospívání, což bylo velmi potupné. Ano. A, a, povedlo se mi to relativně a, zvládat. Bohužel problém je cestování hlavně. A samozřejmě to se zní zatím tím nástrojem. Je to taková jako kombinace všech věcí dohromady. A, a od nějakých 20 to začalo být fakt jako výrazný problém. Takže si jedla pražský na bolest? Jo, jo, no. A do mám doma balení tramadolu. <laughs> Ale to není život prostě. Vůbec se pojď. To není prostě život, protože člověk je potom úplně jako utlumený a hlavně je s tím jako, je s tím prostě spojeného hrozně smutku a hrozně, hrozně jako reálně vyvolané i bolesti, protože chodíš na fyzioterapie, takže ty sám vlastně si chodíš pro bolest i, i s tím, že vlastně máš bolest. Takže je Takže to... Takže tě bolí tělo. Jo, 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 no. Jako různé části těla, ale pak už ti to jako vystřeluje takhle jako různě. No a ta mysl už je taková jako unavená z toho. A přiznám se, že třeba pro mě nejhorší bylo v, s ohledem na tohle, že uh, vlastně uh, ta bolest byla dlouhodobá. Pak jsem na tom začala intenzivně pracovat jako po té fyzické stránce. Začalo se, se to zlepšit, ale pak mě to vždycky třeba během jednou během měsíce mě to jako setlo a bylo to ještě o to horší. To znamená, že si nemohla chodit, musela si ležet, dát si prášek a no, být v klidu, jo? No, přesně. Hmm. No, takže tady tohle z toho jako odloučení od toho myšlenkového stavu, že vlastně seš furt té bolesti a že že to v sobě nosíš, to jako taky s tím hrozně pomohlo. Okay, takže ten ketamin a to sezení kontrolovaná jako Tak to je, to je záslužná věc, jak vidím. Aspoň v svým případě, a v případě určitě ne v tom případě, protože to používá spousta dalších mm -hmm. lidí. Co ten ketamin obsahuje? Ráda bych ti řekla tady v tomhle víc informací, ale nejsem chemik. Takže je to jako patří to do kategorie disociativ. Takže já tomu říkám, že se ti vlastně z tvého života stává televize. Okay. Se ti tak... Takže to vidíš, jako, jak kdyby se ti, jak kdyby si sledoval svůj vlastní život Takže v je to televizi. to je příjemná věc. To je pro někoho to asi úplně příjemné. Nemusí být ten pocit, že najednou nejsi ve svém těle. Takže uh je to jako fakt člověk od člověka. To, se, to je prostě nepřenosný zážitek a důležitější je na něj se prostě spíš jenom připravit. No. A na co si se, k čemu jsi se vrátila v tom televizním seriálu z tak života? K rodičů, mm. traumatům z dětství? Rodiče, traumata z dětství a traumata z přátelství různých, co jsem sama si provedla a že to bylo jako pro mě vlastně to nejhorší. No. Jako naučit, se, naučit se odpustit si to, co si člověk dělá a vědomě, co proved sobě i ostatním, za mě bylo jedno z toho jako nejhoršího, no, co jsem musela takhle jako udělat. Hmm. No člověk, člověk, když to... Víš co, já s tím ketaminem nemám zkušenosti, jo, ale člověk musel se vydržet taky let, co si. Hmm. Člověk, když to vydrží, ty, ty, ty stavy, to, co si provedl, to, co zažívá, ty těžké těžkou tonáž psychiky, tak se ti změní mysl. Uh -huh. jo? Ona se změní a, a vlastně moje žena je adiktoložka, jo, uh -huh. tam doma přímo. A ta říká s oblibou větu, co tě nezabije, to tě zmrzačí. Jo? A to mi přijde jako vlastně pravda, protože člověk vlastně na, na, na ty traumatické zážitky musí stále myslet uh -huh. a bojí se, že přijde další. Uh -huh. jo? Yeah. A to právě už, už je ta mysl už je jako poškozená, jo. A, v, některých, v některých právě situacích z dlouhodobě pomáhají jenom ty chemické látky typu, co ti může předepsat psychiatr. Mm -hmm. Já vlastně s dlouhodobou léčbou typu ketamin nemám, nebo něco, je ještě něco jiného než ketamin? Uh, u nás se momentálně může člověk dostat pouze ke studii, kde uh, probíhá uh, keta, uh, psilocibinová léčba ve spojení s paliativní a onkologickou péči a taky jako s, uh, s uh, těžkými depresemi. Ale jak kdyby, já vlastně nemám vůbec nic proti, proti, proti antidepresivům. Jo? Uh, co si spíš myslím, že problém je uh, nad užívání těchto chemických látek ve chvíli, kdyby to bylo potenciálně vyřešené, třeba právě tou terapií, ale to narážíme potom na problém, že nedostatek terapeutických pracovníků, je jako extrémní problém se k té péči vůbec dostat. Takže pro spoustu lidí je prostě jednodušší tam popnout jako nějakou pilulku. A, ale já nevím, no, je to prostě těžké téma, které by si za, uh, zasloužilo zasloužilo pro každého člověka jako individuální péči, protože kolikrát i ty antidepresiva to trvá klidně dekádu, než člověk najde tu správnou kombinaci, hmm. která vyhovuje jemu, a není nutně řečeno, že je to taky pro něj to nejlepší jako v dlouhodobém měřítku, jo. Co já mám ráda speciálně s psychedelikama a s těmohle substancema, uh, ne teda u toho ketaminu, ale při, uh, primárně u psilocybinu uh, u DMT je um, vybízení mozku k znovu vytváření neurosynaptických spojení, které umožňují vlastně to ten mi mozek musíš znovu... vysvětlit. Znovu vybízení mozku. My, když vlastně náš, když mozek vzniká, nebo jako když se vyvíjí, tak my si vytváříme podle toho, co jako děláš, řekněme, že já se chci naučit, jak se pořádně pomazím se psem, tak se to učím a během toho, jak se to učím, ten mozek si vytváří mezi, mezi důležitýma centrama, které vlastně provádějí to učení, tak se vyrábí neurosynaptická spojení. Od 18. roku věku, kdy už vlastně náš mozek považovaný za dospělý, tak v ten moment začíná degradace toho mozku, že ty neurosynaptická spojení umírají a my tomu zdatně pomáháme alkoholem, dalšíma substancema. A jestli jsou nějaké látky, které tady tohle umí znovu nabudit, tak jsou to právě psychedelika, která vlastně, já, já tomu říkám takový syndrom smazaného pískového hradu. Jo. Ty si vlastně máme nějaký pískový hrad, máš nějaké bludiště, ve kterém ty každý den, ty se v něm vlastně točíš pořád dokola, protože vykonáváš ty činnosti pořád stejně a čím častěji se vykonáváš, tím hlouběji se vlastně hloubíš do toho mozku. Okay. A ve chvíli, kdy ty do toho vhodíš tenhle, ten ty plátek, tak to vlastně, kdyby vezmeš takhle to celé smázneš a řekneš, tak si to udělej znova. Aha. Jo, a proto je za mě třeba extrémně důležitá následná integrace potom těch zážitků, protože ve chvíli, kdy máš nějaký intenzivní zážitek, to je jako fajn, ale důležitější je pro tebe potom to dostat do toho běžného života, protože ty žiješ teď a tady a ne, ne, ne někde v nějaké vizi, kterou jsi měl v amazonském pralese. Co, já měl nej, nejintenzivnější synaptický zážitek, když pro mě stříleli. Jako jo tam jsem si říkal, tak tohle to se možná smáznu a už to nikdy nechci obnovit. A to se ti stalo kdy, prosím tě? A v devadesátkách. To bylo zajímavé. To bylo období, kdy... Tady? V republice? No jasně, to, to, tady to byla velká legrace. kdo nezažil devadesátky, spousta těch lidí si to radši už smázla no a ten raci neobnovila, jo. Protože, protože potom se ti devadesátkový šíbři by mohli dostat náhodou k kontrolovanému sezení s ketaminem a tady by se ketamina dobrovolně by skočil z okna. Jo? To, těklo, to jo. jsem udělal, dělal, to jsem dělal, to jsem byl já. No tak, mm. sorry, už bez ne. Mě. Jsi mi teď knížku kniž, Žízdní vypsy od velkého Glena, který je relativně nedávno nedávno zemřel a to, to je jako, pokud vás zajímá, jak to vypadalo v těch 90. letech v popisu od člověka, který byl vlastně jeden z prvních expatů tady u nás, tak vřele doporučuji, je to fantastická kniha. Jo, mm -hmm. okay, tak možná, možná jsme se spolu potkávali. Myslíš, že dřív ten svět nebyl tak šílený, mm -hmm. že měli lidi, lidi větší jako upotvení, mm -hmm. že by váska. nepotřebovali, protože já když si vzpomínám jak vypadala ještě vesnice před 100 lety. Já jsem ji zažil v 60. letech, před stolety, když je tuberkulóza, žádná lékařská věc, no držina na poli. Ty lidi vypadaly strašně, byli nemocní všichni, nemohli se vyléčit. Mm -hmm. Evidentně tyhle ty lety stavy měly taky. Mě, mě tohle vždycky fascinuje, protože se jako myslím, že spousta lidí si neuvědomuje, jak neuvěřitelný skok jsme vykonali za posledních sto let. A ten vývoj stále zrychluje. A to si myslím, že to je ten problém. To, že kdyby není to o tom, že by se děli horší věci. Za mě jsou lidi. Dobří, špatní, furt stejně zhruba nějak. Hmm. Ale co je problém v té rovnici, je ta viditelnost toho, jak se to děje. Máme reálně poprvé v životě nebo v historii lidstva možnost v přímém přenosu sledovat válečný konflikt. Um, a přitom nejít do války. A že přitom jo? nejít do války, přesně tak. A to téma, které se mi kolem toho hodně objevuje, je, že my vlastně nejsme evolučně připraveni na to, co my jsme si tady na sebe jako vymysleli. Naše mozky nejsou vůbec schopné pojmout to množství těch informací, které to od nás vyžaduje, to okolí. Za mě je oblíbená moje statistika, kterou používám, je, že v roce 2001 vycházelo 70 hodin hudby denně. Hmm. Takže a teď? V Nedovedu si, si to představit, jaký objem to je. Z hlediska toho objemu dat vím, že to, co my jsme vložili do cloudu, do prostoru nějakých 80. let, kdy se pomalu rozjížděl internet, tak to jsme byli za poslední dva roky schopni zdvojnásobit. Takže tam si myslím, že bude ten větší problém v tom, že je to všechno vidět a my máme pocit, že to všechno musíme vidět. Ale ono samozřejmě nemusíme s lidem ze sebe ukazovat vůbec nic. Mě říkal nedávno jeden, jeden známý, který taky dělá ty terapie podobného typu, jako si říkal, ale myslím, že ne, takhle říkal, ale mm. víš co, když to vydržíš, tak nemusíš tomu muset to nic ukazovat. Ne Stačí ne. jenom sedět a pozorovat. Uh -huh. říká, to je ta nejlepší terapie, protože naraz se ti po určitým čase ti ty, ty lidé začnou objevovat jako takové figurky, které před tebou hrají ty svoje zvláštní uh -huh. praštiny hry. Uh -huh. A ty vlastně to jenom pozoruješ a jsi vděčný za to, že to vlastně můžeš vidět. Uh -huh. Můžeš vidět ten svět. To ten moment toho zvědomení je za mě a, asi jako největší, e, největší výhoda, kterou beru za ty roky té terapeutické práce, protože e, já tomu říkám, jako polo, že se urychluje poločas rozpadu toho, když ty si uvědomuješ, že, že, ty věci se ti dějou. Víš, že e, před lety ty by se dostal do nějaké nepříjemné situace, spustíte to, a uh, ty zareakuješ přehnaně a budeš na to třeba ještě deset let vzpomínat na to, jak se to vlastně nezvlád a mm -hmm. jak se za to stydíš, budeš to v sobě nosit ten stud, jo. Teďka, když se mi ty věci dějou, tak třeba ještě nejsem často v tom, že, že, se jako jsem schopna zastavit, ale třeba se to děje a já už to vidím, že se to děje. Sleduju to a jsem schopna si říct aha. Jakože v roce tisí, 2010 jsem zkazila prostě hod granátem na střední škole. Házeli se granátem ještě? My jsme <laughs> normálně házeli granátem. Dneska budeme v tělesné výchově eh, házet granátem. Já bych ráda řekla, že jsem si házela granátem, ale já byla to divné dítě v poslední levici, co si furt četlo. Jo. <laughs> takže, a co jsi četla v poslední levici? Science fiction a fantasy, horory. Mm -hmm. Takže už tehdy to byl únik z tohoto otravného Já jsem byla snedleku. jako extrémně disociovaná, no. A byla to taková zajímavá kombinace té disociace s tím, že jsem byla hodně často nemocná, že jsem hodně často v té škole nebyla a díky tomu jsem nebyla moc ani socializovaná. Takže to bylo jako takový zajímavý koktejl na to dospívání. Víš, ještě s tím potom, o že hraješ... se bavila se spolužákama? Ahoj, ale ten pěkný kluk z tý sedmý B, ten mi ten vidíš, s jakýma vlasy. A já jsem byla na planetě jako grugák. Jo, já byla prostě hrát, hrát, včera mafiu. <laughs> jako kluci mě zajímali, ale rozhodně jsem, já jsem neuměla vlastně komunikovat ani moc s klukama, ani moc s holkama, takže jsem to s nikým vlastně neuměla řešit bylo to fakt jako dost tragické, že vlastně si říkám zpětně, že vůbec jako k podivu, že se mi povedlo to dotáhnout tak daleko s tím, jak si připadám jako zpětně nemotorná. Víš, že přesně řekneš, a o čem se zbavila, já fakt nevím. No jo, dobře, ale měla si krásnou věc, měla si v poslední lavici stečený knížky a ty jsi četla. Neměla si tam mobil nebo laptop nebo, mm. nebo jak se to jmenuje všechno, ty, ty, ty blackboxy a, a tam si nekoukala na instagramové profily mm. nějakých tupanů, kteří prostě tam tančí do nějakého rytmu, mm -hmm. protože se takhle celý svět domluvili. Jo. Ta hloupost těch sociálních sítí je, je brutální, ale já si myslím, že to je taky terapie. Jo. Že oni, oni nechtějí mít Oni ne, že nemají, ale oni nechtějí mít čas na nějaký moudra. Hmm. Oni chtějí. Tohle, ty. Tak jako určitě souhlasím s tím, že Zábav. mládí nerado naslouchá tomu, že by tam mělo být něco jako důležitého pod tím. Co nám kdo chce říkat, my to prostě my na to kašleme. To je jedna my věc. To vždycky všichni měli. Mnoho. Druhá věc, je, která, se kterou jako v rámci, v rámci té generace Z docela souzním je, že reálně poslední jako opravdu kvalitní školní reforma proběhla za Marie, -Marie Terezie. Tak. Kdo si o to pokoušel poslední, kdo k tomu byl nejblíž? Petra Busková možná, to je taky už nějakých 20 let. Petra Busková. Je to jako nepopulární téma. To jméno, to jméno si, jsem slyšel poprý po deseti letech. Jo, no, to, no. to jak nějak studuješ, Petru Buskovou? Nebo jí... Ne, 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 tak spíš si to jenom pamatuju, jak se to dělo. Víš, že moje maminka je ředitelka základní mělecké školy a v, k tomu školství mám poměrně blízko a byla jsem 12 let učitelka základní umělecké školy víš, takže jak kdyby vidět to na tom potěru, který přijde po nás, jakým způsobem oni k tomu přistupují. Mně třeba v rámci školní výuky chybí poměrně zásadní věci, typu, jako že by tě třeba mohli naučit, jak se žádá o hypotéku, nebo jak se platí daně, nebo jak se komunikují intenzivní situace, jak zvládat svoje emoce. Víš, jak kdyby Věci, které reálně v tom životě potřebuješ. A ne to, jestli existová paleolit a neolit, který samozřejmě existoval, ale přijde mi důležitější věci, jako k naučení se takhle. Paleolit byl podle toho, že se tam, že se tam hodně chlastala pálenka. <laughs> jo, to, a v, ne, v neolitu se, nevím, co se... Tam vládnul neozmetrici. Neozmetci. <laughs> Ok, takže ty jsi byla takhle, takhle si učitelovala, aha. Jo. No tak co říkáš, na, že ve Finsku ta školská reforma šla? To nejde? já musím říct, že to ve mně vyvolává velké naděje vidět něco takového, že to jde. A... Ale oni se přece, víš, jak to bylo, ne, oni se přece domluvili, celý ten mm -hmm. národ ano. souhlasil. A to už je 20 let, no, nevím, že já to dosadlo. ještě, jo. Hm. A že půjčili si na to a investovali do toho prostě takový způsob. A dneska mají obrovské výsledky. Jako, mm. jo. A u nás to prostě stále, stále nejde. U nás toho nejde mnoho. Tak u nás ve, ve, ve státě, kde si myslíme, že ještě v pohodě jako mláti děti, tak uh, si myslím, že ještě máme jako ch, nějakou cestu před sebou tady v tomhle tom. A ještě teda, jako když se vrátím k tomu, k tomu uh, jak si říkáš, že čteš pod tou levicí na tom Instagramu, tak uh, teď jsem... Uh, sledovala rozhovor s uh, sociolo sociologickým a behaviorálním psychologem Jordan, Jonathan Peters, tak nějak se jmenoval. Uh, není podstatné. Uh, co mě na tom zaujalo a docela to jako korelovalo s tím, uh, když já jsem se bavila se svýma studentama, je, že on si dělá výzkum na základních, středních a vysokých školách ve Spojených státech s ohledem právě na sociální sítě. A okay. uh, uh, co z toho vychází z toho studia, je, že není, není to o těch sociálních sítích, je to peer pressure, je to pocit, Že ostatní to mají a já to musím mít taky. Ty děti si velice dobře uvědomují, co to s nima dělá. Je jim to vlastně nekomfortní, že oni cítí, podobně jako když je dospělý záveslák, tak ty to taky někde tady vzadu víš, že se no, jim Já dětská vůbec nepocenuju. My jsme, my jsme měli to, to, ten rozum ve druhý třídě ve třídě no. už hotový. No. Jako já už jsem se nikam pak neposunul moc. No, třídá, třídá. Takže oni to vědí a jim. Oni by byli absolutně v pohodě s tím, že by ty sociální sítě neexistovaly, kdyby je neměl nikdo jiný. Hmm. Že ten pocit, že jako on to má speciálně v tomhle věku. A on se s tím chlubí, ty jsi to no. neviděla, no tak to se nedá vydržet. Samozřejmě. To jak my s cigárama, a rozumíš Děti prostě, jako, jo. Takže prostě jaký máš pocit, že to musíš udělat, protože jinak jako nebudeš vlastně v tom kolektivu, jo? A to je jako my všichni chceme být součástí stáda. Uh, jak ti pomáhá tvůj uh, look? k tomu, aby si dosáhla svých cílů. Mm -hmm. no, uh, tak Sorry ne, za ten skok, ale... to je v pořádku ale, úplně. Ale... Já uh, se nějak netajím tím, že jsem si vědoma toho, že mi to pomohlo v rámci mojí kariéry. Mm. Uh, můžeme Protože se... Těch nepohledných lidí, je, těch běžných, je opravdu drtivá většina. Jo. Takže... Takže, Já, takže... neřekla bych, že nutně je to vždycky pomoc, samozřejmě, hmm. protože samozřejmě spousta lidí naopak. Spousta, spousta žen, který tě vidí a řeknou si, no tak tohle mi sem, sem nepůjde. Zrovna teď jsem vzpomínala na to, jako kolikrát jsem zažila za ty roky a aktivní bránění mojí kolaborace s různýma a partnerky hu, těch daných Já, hudebníků. Tak ale ta, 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 mi do kapely, to, to si zkus jen do. Jakože... Je to, bylo mi z toho jako kolikrát na zvracení, protože jsem to vlastně vůbec nechápala. Hudba je pro mě na prvním místě. Mm -hmm. A jestli se jako někdo myslí, že bych si jako zničila vztahy, které jsou pro mě kolikrát víc než ty partnerské, protože obsahují úplně jiné spektrum jako emocí, tak to jako, no ale to, to, je, to je jedno. Takže samozřejmě to nepřijetí tam proběhlo taky, že jo? Mm -hmm. Není to jenom jo, jo, jako, jo, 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 ale většinou ne. Jako si myslím, že to je dobře, celý svět na těch sockách vidí mm -hmm. a kouká, jak kdo vypadá, jestli někdo nějak vypadá, jestli k světu nebo něco. Mm -hmm. A když to máš, tak je to fakt. No, vždycky mi říká moje máma, jak jsem vyrůstala, že jako krásná, chytrá, to je prostě blbá kombinace. A já bych vlastně ráda tady tohle trošku změnila, protože uh, ponižovat ma... se tím, jako že už si rovnou říkám, že to je jako blbá kombinace, že já takhle existuju na téhle paletě. Prostě maminka blbá. už věděla tehdy, že, že Terezinka bude krásná a chytrá, jo. Tak to, ty matky, to takhle máš? Máme jo? Divizu, takhle mají. může vypadat písek. A ty si teda, mm, ok, tak to je, tak tím pádem krásná, chytrá, pedagožka, tamhle to, tamhle to sezení se z ní myslíš si, že světu máš co říct, teda, jo? že by bylo dobré, aby tě poslouchali nejenom ti lidé s tou, s tou poruchou, ale i zbytek, pomalu se totiž dostáváme k tomu, k tomu, uměleckému zepětí jako v desce, víš? Myslíš, mm -hmm. že to někomu něco jako dá, že ty jsi tam, která prostě něco řekne, tak to je dobrý. Uh, Protože... myslím, si, myslím si, že způsob, jakým Působím, že speciálně když hraju, že tak, jak to vnímám já, že mám možnost otvírat dveře lidem, aby pocítili tak, jak já cítím furt. Což mi přijde jako krásný dar u spousty hudebníků, že vlastně ty si přijdeš na koncert otevřít nějaké svoje zakryté dveře, které normálně neotvíráš. A jinak, co se týče toho, jestli mám co říct, víš co, já se snažím mluvit o věcech, které jsou mi vlastní a u kterých vím, že když to řeknu, tak ad jedna se za to nemusím stydět a ad dva vím, o čem mluvím. Protože pokud se chci obavit o nějakých tématech takhle, že se o tom bavíme v podcastu, v rozhovorech a že to není jako, že o tom složím hudbu, tak chci, ať to má nějaký základ, o který se můžu opřít a ne, že se mi stane, že přijdu do nějakého rozhovoru a ten člověk mě jako vlastně zabije na zá... nebo rozestřelí na základě toho, že zjistí, že já vlastně mám v tom bordel v těch tématech, že vlastně nevím a že jenom chci jako něco jako zahlásat světu, abych měla pocit, že mám co říct. Vlastně. OK. No ta deska právě Zinka, jak jsem, já jsem si posvědlil takový e, krátkej film, kde o tom hovoříš a tak dále, a ta, ta právě má mluvit o té odvaze autorky, mm -hmm. jo, dostat se za to pomyslný zrcadlo jo, a jako ta vlastně Alenka z Říše divu a, a podívat se, co se za ním skrývá, za tím, za tím mm -hmm. běžným prožíváním. Samozřejmě v, v zrcadle Socek, zrcadle Zrcadle různých jako depresí, kterými míváme, Bude to nejhorší, když za tím zrcadlem třeba nebude nic, když tam bude úplná hmm. prázdnota. Hmm. A otázka je, do jaké hloubky a míry vlastně, vlastně ta, ta deska zinka podle toho, jak tím samozřejmě říkal dříve tvůj kolega Terezinka, akorát hmm. Terezinka mu bylo dlouhý, takže to zkrátil. Mě bylo skvělý, když, protože já jsem si říkal právě, co to znamená. Jsem říkal, tak to je Zinek, jako Zinka je holka ze Zinku a hmm. ono to tak úplně není. Jako jo. A ty si připravená tu možnost, že vlastně za těma všema odkrytýma lejerama, kdy vlastně prostě jdeš do, do té hloubky svých vlastní osobností, děláš všechno pro to, aby si se uzdravila. Že tam vlastně potom dole vlastně nic dole se nacházelo uvědomění, že už mi stačilo rýt držkou dno a že jestli to má vypadat jinak, tak to musím v té hlavě začít přeskládávat aktivně já. To je vlastně hlavní myšlenka celého tohohle pátrání. Já jsem potápeč v hlubinách, mám to ráda zkoumat, co je pod pokličkou. A za ty roky si myslím, že se mi povedlo objevit v rámci svého fungování spoustu zajímavých věcí, které bych třeba před deseti lety vůbec ani nechtěla vidět. A třeba, co to mohlo být? To, že jsem byla častokrát třeba toxická já jako člověk, protože jsem prostě neuměla si vykomunikovat různé situace, že jsem třeba podvedla svoje partnery, protože jsem neuměla z těch vztahů odejít. Hmm. A Že si neumím stavět bariéry, hranice zdravě k ostatním, i k so, vůči sama sobě, tomu, jako co já vlastně dělám. Takže toho, jako co jsem našla na tom dně, bylo spousta, ale důležitější pro mě bylo právě to, že. Já jsem jediná, která bude mít tu schopnost se od toho dna odrazit a že jsem vlastně schopná velkých věcí, což mi hodně pomohlo um, moje cesta za Alejandrem Jodorovským. Takže uh, takové vědomí toho, že když něco chceš, a je to opravdu upřímné z tvojí strany, což jsou takové ty kliše, já se přiznám, že úplně nenávidím kliše. Okay. Ale, ale, klišé, ale možná... Klišé jsou, klišé v anglických textech všech různých kapel jsou krásná. No, ale právě jako to mě na tom fascinuje, že ty kliše jsou kliše z nějakého důvodu. Že? Takže Je to spíš o tom prožitku toho, že já jsem si to musela reálně prožít, to uvědomění toho, jak může vypadat ta moje temnota abych si řekla, že už to jako fakt stačilo a že mě nevadí být temný člověk, který zkoumá ty temnější stránky svého bytí. Být temný hater, to je přece bomba. Ne? No, to je, a to je tvoje definice, <laughs> si myslím, že jsi jako, jako, že někde, někde přijdeš a něco zahlásíš, že všichni jsou jako pech. Ale, <laughs> <laughs> když, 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 se nechají. Ne, <laughs> když se nechají. <laughs> uh, víš jsem, uh, a, takže o tom to se taky promítne na té desce. Uh -huh. Tohle to všechno. Jo. V nějaké... já, já doufám teda. A. A, a zatím, zatím se ke mně vrací se zpátky, co jsem poslala pár lidem, tak se ke mně vrací moc hezké ohlasy a musím říct, že pro mě upřímně nej, nejmilejší zatím a je, a, že hodnotí texty, co jsem proto psala. A ty jsi psala česky i anglicky obojazyčně? A pozor na to angličtinu, tam už všechna kliše a všechny obraty byly stokrát vomletý je člověk opravdu musí hloubat, aby přišel na něco, co možná bylo už mm -hmm. jenom desetkrát. Mm -hmm. Možná jenom, možná. Jenom. A... Co já jsem v době, kdy jsem už měla psát texty a měla se mi mě začít naspívat, tak jsem měla svoji největší krizi během toho natáčení, hmm. protože jsem nevěřila tomu, že jsem to schopna dopsat a úplně jsem vlastně vytěsnila vzpomínku toho, že psaní bylo moje velká vášeň a že mi psaní šlo na škole při dospívání. Takže uh, až po návratu od Jororovského jsem si vlastně uvědomila, že mám doma knížku plnou textů a že mám z čeho brát. A uh, pak se to natočilo během týdne, což bylo fakt super. Koneckonců, tvůj, tvůj partner je taky jako básník, že? Jo, je to tak. No. Takže když, když ti v básnění máš nějakou mezeru, tak básník přijde a řekne ping a rozsvítí. To. On byl jediný, koho jsem nechala s těma textama nějak pracovat, protože. No, Jedno z mojich slabých míst je uh, kritika. Ani ne tak, protože bych nezažila za svůj život dost kritiky, abych se s ní srovnala, ale spíš uh, ve chvíli, kdy se jedná o něco tak niterného, ještě speciálně v období, kdy jsem byla fakt na dně, tak bylo pro mě náročné uh, si ty věci nebrat osobně. A vlastně nejvíc mě na tom vadilo ne to, že si to beru osobně, ale to, že si to uvědomuju, že si to beru osobně a že nechci. Hmm. A že naopak s tím chci něco dělat, a vlastně mě to hrozně frustrovalo. A mám obrovské štěstí, že to tady bude plakat z toho. Budu. Mám, tak plakej, obro... mám no. obrovské štěstí z toho, že jsem měla štěstí narazit na někoho, kdo mi může takhle pomoct. A od koho to slyším. Víš, že když mi ty věci říká, tak i přesto, že s tím třeba jako hluboce nesouhlasím v ten moment, tak slyším, co mi říká a snažím se s tím nějak pracovat. On je to takový zázračný chlápek. Je to takový Já zázračný. kliku. Veď, hroznou kliku. Víte, Já jsem si vzpomněl jsem si nedávno na to, že v těch textech, jako jak my je pojímáme, je i obrovská past naší vlastní omezenosti. Jo. Našel jsem si muzikál, který se jmenuje od Marka Bl Blitstejna, jmenuje se Cradle Will Rock. Kolébka se bude hýbat z 35. roku. Tenkrát to byl obrovský hit. A... Uh, je to o umělcích v americkém tržním prostředí, mm -hmm. který se musí přizpůsobovat, zároveň žijí v tom getu a z, těch, z, těch, z toho geta pryč a chtějí mm -hmm. mít ten úspěch. A tam je jedna taková, taková pasáž, kde se zpívá, já jsem si to vypsal, protože ti mm -hmm. ten tak řekl, kde se zpívá uh, v zájmu umění buď slepý. A hluchý buď v zájmu umění, a tupý v zájmu umění. Až v zájmu umění, zmaříš všechno umění a veškeré umění zmizí v zájmu umění. No, protože protože ono ono udělat si jako umění, který jde z hloubky a je, je, jde, jde proti proudu času a proti vlastně tý srsti toho světa, ty vlastně zároveň může zabouchnout dveře a nedostaneš se takzvaně nahoru, jako oni, mm -hmm. kde oni tehdy byli, jo. Taková verichovina trošičku. Taková jako temnější verichovina, jo. Uh, je, je, v tvým, je v tvým umění nějaký, nebo v, tvý, v tvým hraní jako i nějaký sociální aspekt směrem ven, protože zatím, že se zabývali mm -hmm. tím, že si říká, že já prostě potřebuju se najít, mm -hmm. jinak jako se zblázním, jo. A teďka máme i tu, ty expanze, mm -hmm. jo? že ten svět taky trpí, jako. Uh, no, já jsem hodně přemýšlela nad tím, co bude to téma, které přesně bude provazovat mě s vnějším okolím. A Přijde mi to téma zranitelnosti, které, eh, kterého tak kroužím dlouhodobě, protože jsem přemýšlela jako... Eh, já nejsem jakože primárně pozitivní člověk. Já vím, že na lidi působím, že jsem v pohodě, ale vlastně v sobě to dost nosím, tu temnotu. Ale zároveň eh, zároveň eh, Moje, můj oblíbený žánr je pozitivní melancholie. Víš, že děláš hudbu, která je vlastně esenciálně melancholická, ale ve chvíli, kdy si to člověk doposlouchá, tak ho to vlastně povznese nějakým způsobem. Těžký úkol. No, a přijde mi, že speciálně v dnešním světě, kdy uh, všichni jsme propojeni s právama negativníma, které mají na nás rychlejší dopad, uh, že ve chvíli, kdy jsme schopni se propojit právě s tou zranitelností, která je nám všem blízká, pokud teda nejsi přímo psychopat, tak... No, tak víš co. Ta, ta hranice je tenká. Je velice tenká, ale přijde mi, že když se bavím s lidma, můžeme se propojit na těch pozitivních věcech, ale přijde mi, že lidi Mají daleko větší a hlubší pochopení ve chvíli, kdy se přesně otvírá až takhle. A spojuje se mi to právě s tím, když jdu někam a chodí za mnou lidi a řeknou mi, já mě hrozně pomohla tvoje videa o terapii. Já jsem začal chodit na terapii. A je to vidět, že se to právě spojí na tom, že ten člověk je konfrontovaný s tím, že někdo je otevřeně ve své zranitelnosti. A pomáhá mu to potom se otevřít taky. A to je, to je to věc, to je to ten průsečík, který bych ráda měla s tím, s tím vnějškem, jako s ohledem na hudbu. Ale je teda pravda, že tuhle kapitolu vlastně s tou deskou nějakým způsobem chci uzavřít a už vlastně mám nachystané další dema, co budu dělat, a ráda bych to teďka udělala trošku v nadlehčenější formě. Kolik vám schází do rozpočtu, do dokončení desky? momentálně nějakých 250 tisíc. To je, jo, Maria, v dnešním bohatém světě to je přece pakatel. Je to pakatel. Prosím vás, abyste boháči, který to sledujete, tady uh, potřebuje 200 pádů, tak ať to tam nakmitne. <laughs> Já mám ráda zahraju třeba na soukromé oslavě. Z... Jo, jasně. <laughs> tak. Uh, víš co? je, to, je to, to, skladatelství, to je, to je magická činnost, protože skladatelé, ve svém osamění dokáží sdělovat prožitky mimořádné hloubky. Zabývají se komplexními silami, zolávají rozpětí mezi tichem a hlukem. Hudba je jako imaginární země, která není na mapě, je to svobodný stát, že jo? A ti lidé, kteří se v tom pohybují s hlubokým zájmem, nemusí to být ti, a ne, ne, vlastně ne, nemusí, nehovořím o těch, kteří, kteří pomocí umělých inteligencí dávají a lepí dohromady nějaké skladby, jo? Ale ten, kdo skutečně hraje na nástroje a rozumí si s ním, je, je šťastný člověk. Souhlasíš s tím nebo ne? Asi do určité úrovně ano. Hmm. Štěstí je všeobecně takové zajímavé téma. Mně se s tím hodně pojí to, jak my často hledáme, jak být šťastní a přitom většina z nás opomí ten fakt, že evolučně náš mozek není vyrobený k tomu, abychom se cítili šťastní. Saka. My máme přežít. Takže to štěstí. Já vlastně se snažím pracovat spíš na dlouhodobějším pocitu nějakého sta nějaké stabilnější radosti. A pro mě štěstí spíš reprezentují magické dveře a takový těch synchronicit, kdy se ti ty věci nějak dějou. Hmm. Je to bizár ale je to fascinující a dává to trošku nahlédnout podroužku tomu Matrixu, který my tady žijeme. To byla krásná slova na závěr a já se strašně těším na to, že takováhle bude ta deska. Děkuji. Já děkuji za pozvání.